Na lidi, jsme tady v Praze před Poderadžimem a chystáme se natočit nový video, tak se pojď podívat. Já myslím, že dáme fotku. Že si vzali fotografa, teď to Tak lidi, takže jsme v Padeře, tohle je Jan Malach, král severu, vole. Já jsem chtěl, že se král jihu, a pak jsem si uvěděl, že to byl trošku jiná barva, že? To je možná, jo. Takže to asi ne. V každém případě dneska dáme trénink, jak fitko, tak sparring. A pak pokecáme. A pak pokecáme, a to hlavně. Mimochodem, věděli jste, že tady Honza, ty vole, točíš, nebo vlastně děláš, točíš nebo děláš stand-up? Točíš, já točím. Hele, ty stand-upy jsem dělal asi 3 nebo 4. A vždycky, byli, já viděl všechny, no, byli vždycky, dobrý. Vždycky na to musí být nálada, víš co, protože jak se připravuješ na zápas, tak jako úplně nemáš mentalitu na to, jako jít na podium a jako by právě vtipy, víš co. Jo, a jinak shodli jsme se na jedné geniální věci, a to, že vlastně úplně nejtěžší a zároveň nejpřínosnější pro společnost je bavit lidi. Tyjo. To je velký dar tomu. My to teda neumíme a trapně se snažíme. Snažíme se, ale občas to jako vyjde, protože jak jsem ti říkal minule to video s tím Lém, fakt mě bavilo od začátku, takže mě si pobavit. Tak to je super. Takže rozumíš, jako od kolegy to potěší nejvíc. Mimochodem vlastně mě strašně baví, když je sportovec, kot fighter, ještě prostě mu to zapaluje tady prostě. Jo? Nechci říct, že jich moc není, to bych jaký bohně dostal na boudu, vole. Já si myslím, že jich jakoby je dost, ale to MMA je prostě tak náročný sport, že prostě oni na nic jiného nemají ani jo, čas, ono, ale vím, jak to myslíš. Jasně, ono je to jakoby takhle, teď jsem mluvil jakoby takým tom širokým jakoby náhledu té veřejnosti. Fakt je ten, že právě spoustu těch kluků znám a naopak jsou jakoby těžce v pohodě, pálí jim to všechno, ale co je problém dnešních fighterů a vůbec sportovců globálně, že se neumí prodat, bo. Ale to říkám furt do těch videí, že to je prostě škoda, že jsou prostě kluci, kteří jsou fakt šikovní, jo, co se týče sportu, jasný, jo, prostě no, tady no, konstám je, ale jsou kluci, kteří se neumí prodat. No, protože oni si neuvědomují, že to není jenom o tom sportu, že to je o sportu a přesně o tom marketingu, že? Tak. A když to umíš někdo, já nevím, mě třeba napadne McGregor, když to umíš spojit, tak jsi pak superstar. No jasně, přesně tak. Jo, prostě. Nebudeme se bavit o fotbale, protože to je prostě plíva, vole. Jo, tam prostě ty prachy dostaneš, i když jenom umíš do toho míče kopat, ale to je volně. Ale prostě ty individuální sporty, korty individuální sporty, tam se prostě musíš umět prodat. Tak se neprodat. Tak jsem čurák, vole. Ale počkej, já ale jsem jo, čurák. Ale ty jsi měl tady jakoby kámen, no, ale dobrý, znova, chtěl jsi pokračovat. Poslední. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Já! Rozumíš, to je psychologie, ty vole. To musíš prostě na to jít, vole. Já potřebuji mít motivaci, ty vole. To proto jsme losovali, že? Aby si neměl, vole. Je to, že to je tekutý, jo, ty vole. Jsem ani nevěděl, že existuje, ty vole. Jako, že ti dej tubu, vole, s práškem, nebo. Tak jedu, jo. Už nemůže. Počkej, já teprve začal počítat. Jo, takhle. 21. 22. To už je bída, to už je bída. 23. Už nemůže. Kolik, 24? Jo. Ještě jednu dám. Tak, pojď. Co je? Za tu chvíle. 24 pěkných. Jo, to je dost, ale ty vole. Málo. Bych to dal o jeden míň, vole. No, já kdybych věděl, že máš 24, jak 100%.
Jako, tu motivaci. Bylo to bez headsu, takže já teda musím dát 30. Jo. Jo. Tak fajn. Hezky. Ještě to od minulá zlepšil, jako minulá jsem si to klepal víc těch 20. 25, 6. Pojď bradu, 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 vysoko, pojď. Hezky. Ty pičo, ale dnes jsem jich dost. Ale dobrý ty vole, hodně dobrý. Ale to bylo tím, že jsem šel jako druhý. Jinak bych půl se odpal. Měsíc máme termín porodu, tak teďka nezápasím přes léto, tak na podzim právě, že chci zkusit do 70. Ale na tu 70. Ty píče, to se jde úplně přestat. Hele, ale... Ty jsi prachovej, ty. No právě, no. Ale jako víš co, ono je v prdeli, že když dělám z 86, z 87, tak se stejně zaseknu na 75, na 74. Hmm. Pak ji můžu dělat z 80 a stejně se zaseknu na 74. Takže nevím, jestli když jsem takhle hubený, jestli to něčem pomůže, no, musíme to zkusit prostě. Přihodím na stranu. Na hovno, ty vole. Proč se mě ptáš na poslední zápas? Předtím takových výher, a se mě zeptáš na poslední. Ale je to život. Život je dál. To je prostě poslední zápas, škoda, no. Šel jsem s Robopukačem, extrémně zkušený zápasník, jakoby souhlasil, a měl připravenou super strategii, nechtěl se se mnou právě bez postoji a vzal to rovnou na zem, tam chytil super páku a dotáhl to, takže já hnedka po zápase mu říkal, že super strategie a že gratuluju, no, nic víc se k tomu říct nedá. Fyzika, není žádná chemie. Jo, mě máma říkala, že mám jako moc cizích pít, jako nějaký pití, co nevím, co to je, tak... Hele, postav se jako. Ale stůj, fakt jako pevně. Stůj, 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 stůj. Mi budeš něco prodávat, ne? Potom nějaký nárad. Ne, vole, tak, ještě jednou, pojď. Ale fakt jsou soustředce, ale stůj. Tak. Hele. Jedinej. Vole, tyhle marketingový triky, vole. Žádný marketing, bude napísen. Fred. Ještě, napísen, to je voda čistá. Nebuď se. Tak, teď uděj znovu. Jej, vole. Já jsem na nás potom, ne? Vidíš? No. Počkej, to jdi do prdele. Počkej, počkej, to ti nevěřím. Počkej. Co to je za kouzla? Čumíš, co ti říkám, že máš čumě, vole. Co to je? Fyzika, vole. To je normálně, vole, s tyčinka na bázi hořčinku a tak dále. Ty potom řekl to složení. Když s tím rozmícháš vodu, tak voda s tím okamžitě reaguje tím, že vole přemění on ty do minusu. A tvoje tělo má nějakých minus 70, než to voda klasicky má nějakých plus 200. Jakmile tu přepolovanou vodu vypiješ, tak se okamžitě zapíjí všechny svaly v těle. Počkej, to je jako úplný nesmysl teda. No, je to nesmysl, vole. Teďka ti ukážu při tom cviku.
Máš tady telefon? Máš tady telefon, Filipe? Jo. Připrav si telefon, budeš volat UFCčka. Protože po, protože po tomhle... Jelikož teď kone do tvýho, tak je vhodný před sparingama soupeře obdarovat. Takže tady se ti přines knižku. Děkuju moc, díky. Tady máš ještě ručník, vole. Aby si mohl utírat potom krev, vole. Mám ho správně? Mám. Hezky, děkuju moc. Víš, jak jsem tě trénoval, ne, Filipe? Zakousnout se, nepustit. No na to, sundám si bižu. Jsem nachystaný. Jsi nervózní před sparingem s takovou legendou fighterskou? No, mám strach, no, ale prostě když už jsem tady, tak teď domů nepojedu, že jo? Tak ty tu úplně na živu! Grznár! Váha 180 kg! Versus má! Váha 80 kg! Je to dobrý, Filipe, vyhráváš na body, vyhráváš mu strašně, pokračujeme ve stejném tempu, jo? Víš, ty vole, já se nedokážu uvolnit, no, ty vole, jsem sevřený strachy, víš, tak teď se budu v tom druhém kole, bude úkol se snažit uvolnit se trošku. Je to dobrý chvíle, máš tu více méně v kapce, pokračuj také mě, ne, tohle. Technicky jsi na tom výborně, rychlostně uber, jsi už moc rychlej. Hlavně ta fíza. A ta fíza je brutální. Malach už nemůže, vidím mu to na očích. A úplně ho to pohltilo, ten zápas. Sorry, kdybych to měl zhodnotit, je to vandrák. Není to vandrák, je šikovnej, dobrý, hezký. Hezký, pěkný. Reakce tam jsou, nezůstává zase v pozicích, viď? V té žalvě hezky se mi tam protočil. A to je důležitý, hnedka tam reagovat. Dobrý.
Jdeš na brštu do mě. Pěračky na spojky. Moc velké na tyhle frajeřiny, vole. Můžu, vole. Dám si tohle. Už nemůžeš, Filipe, pojď. Člověk to smí. Tak, jak byste to zhodnotil? Všichni asi víte, jak by to dopadlo. To je všechno. Ne, ne, obranu, hezky. Jak už jsem jednou říkal, ty reakce, ty jsou nejdůležitější a ty tam jsou. Takže, kdyby Filip teďka nebyl zrovna, jsi velký teď, ne? No. Kdyby nebyl tak velký, tak si myslím, že k tomu by šla rovnou ruku v ruce, s tím by šla rovnou i ta fíza, i ta rychlost by byl lehčí a vypadalo by to tak jinak. Určitě. Ale super. Tak už se dobuď. Když ty svaly živí, tak prostě schazovat nemůžu. No. Mě ty moje svaly serou, třeba bych je chtěl schodit. No, mě taky, vole, ale... No. Proto si pamatujte, svaly jsou hovno. Když je nemůžu kůžil. Zdravím Ronnyho Paradisera. Chtěl bych mít postavu jako on. Chtěl bych mít, ty vole, 3 metry, ruce, ty vole, 80 metrů a každýho šikanovat přes celou klec, vole. Jo, nebo no. Jako škvor, vole. Zdravím tě, Rane. Mám tě rád, jo, to byl vtip. No na to se taky těším na škvora, na sparing. Prostě jdi do všeho a pak nikdy nemůžeš být nula prostě. No přesně. Minimálně sám pro sebe prostě, protože víš, že jsi tomu dal prostě všechno. No jasně, jasně. Jo, čehož pro vás dementy vyplývá to, že kecat umí každý. Počkej, my natáčíme. No my natáčíme, už dáme. Jo, jo, dobrý. Že Greg se šel schovat. Ne, tak jako právě tuhle to jsou vždycky nejzajímavější záběry. No, jo. Z takových těch rozhovorů mimo. No, takže tak. Hele, co jsem se tě chtěl zeptat, nechal jsem si to až teď na rozhovor. Mm-hmm. Co, čím se živí Jan Malach? Tak za prvý bych to chtěl začít tím, že já si můžu živit víceméně hodně věcma. Já jsem si vždycky uměl vydělat peníze. Teďka momentálně dělám, máme takovou minipartu. Já, můj brácha, a pak Aleš Veselej, to je prostě taky další můj další brácha, tak s tím prosím tě dělám projekty. Prodáváme projekty baráků, děláme typový domy, prodáváme, tak tohle momentálně jakoby dělám. Hrozně mě to naplňuje, celkově to, co stavebnictví, teďka když stavím svůj barák, mám to prostě rád, takže vedle MMA mě živí tohle z toho. To je přesně důvod, proč jsem se tě na to zeptal, že... Že jsi mě jako dost překvapil osobně třeba. Ale je to taková jakoby tenká hranice v tom, že je to dobrý, že nejsi závislý na MMA, ale na druhou stranu
nejsi závislý na MMA. Jasně. Takže, pokud jasně. Ty seš, máš MMA jako jedinou prostě volbu, prostě jak prorazit, jak něco bejt, tak tomu dáváš mnohem víc. Já určitě, si myslím, že tomu dávám určitě. Maximum tomu MMA, ale určitě bych tomu dával víc, kdyby prostě MMA bylo jediný. Kdyby se s tím živil, jasně. Takže kolikrát se prostě snažím všechen biznis odstřihnout a dělat jenom MMA, ale... Ale já třeba tvrdím, že dobře, vlastně mě je 630, že jo, podnikám od svých 21, tak já prostě takhle nějakou zkušenost už mám, že jo. Ale já třeba tvrdím, že co se týče jako podnikání biznesu celkově, je vždycky ze všeho nejdůležitější mít víc biznesu. Jo, sice se říká, vole, desatero řemesel, nebo devatero řemesel, desátá bída, ale pro podnikání v České republice platí to, že prostě čím máš jakoby víc zdrojů příjmů, tak tím lepší pro tebe. No, a teď se to nejvíc ukázalo, vole, vlastně jak byla korona, COVIDu, že jo? No. Jo, ty lidi, co mají třeba jenom restaurace, no takhle, no tak ty píčo, vole, žádná prdo, že jo. Nemusíš být schopný, jo, já prostě jsem taky jako trenér jsem vlastně musel se nějakým způsobem přizpůsobit a tak dále, jo, ale prostě tím, že má člověk víc příjmu, tak to prostě přežil, že jo. No. Jo, takže jako říkám, jako v tvým případě buď naopak rád, že to takhle máš, protože prostě jako takhle, hele, mezi náma živit se MMA, ty pičo, vole, u nás. Živit se MMA je jako nereální. A to nemyslím... U nás. No, počkej, v UFCčku. No. Počkej, podívej se na UFCčko, kolik těch kluků, zdravím kluky z MMA Shorties, oni tam vždycky dávají ty vejplaty ven. Jo, třeba po tři dny po tý gale. A půlka toho seznamu těch lidí má třeba, já nevím, do 30 000 dolarů. Tam si ty daně v Americe za ten zápas, 20% až gymu, trenérovi. No vole. Jasně, no. A víš to, ty máš tři zápasy do roka třeba naplánovaný, jeden se zraníš určitě ty nebo soupeř, takže jasně, máš dva, no. Máš 60 000 dolarů, co ani není už teďka podle mě roční průměrný vole plat v Americe. No, a ještě daně a ještě musíš vyplatit ten gym, prostě úplně na píču. Ne, fakt se to, jako, fakt se to nedá, vole, není to jenom u nás. Tam je důležitý prostě to, nehledě na to, ty vole, zkusím představit živit se jako jenom MMA. To je prostě záhul a přesně musíš už, je to náročné. Ale to ani ty nejlepší, že se bavíme o těch fakt legendách, jako je Conor a takhle, tak nikdo z nich jako by... No podívej se, že Conor kolik prostě má být, ale vidíš, prachy, hele, jestli, ti někdo, to jestli ti někdo říká, že mít hodně vole biznisu je špatně, tak se podívej na Conora. Jasně. Ten prodává teďka nějaký spray na svaly, taky podle mě hasl, jak svině, že mu to jde. No. Tu visku na tý zadělal, ty vole, strašně kamo, zarobil. Já se dokonce čet, že na tý visce vydělal víc než za celou MMA kariéru. Za celou MMA kariéru. A on někde totiž říkal, že jí prodal, že prodal ten svůj share za 160 milionů dolarů, nebo něco takového. Ale poslouchej, ale měsíc potom jsem četl, že vymyslel ještě lepší deal s nima a že má, fakt nechci kecat, ale myslím, on to určitě někdo bude vědět, že 400 milionů dolarů dostane a ještě mu zůstane podíl. Ty bitče. Jako minoritní, ne už ten majoritní, ale stejně jako prostě. No, jo, takže prostě nevím, podívej se, kolik toho McGregor jako vydělá, takže... A no. Jo, pak ty tréninkový plány prodává třeba. No jasně. Takže jako to vyvrací to, že ti někdo říká, že mít víc biznisů je prostě na hovno. No jasně. Ne, to prostě to tak je, vole. Nehledě na to, že... Ty vole, já si třeba nebudu představit mít jenom jeden biznis. To musí být strašně jako psychicky vyčerpávající, rozumíš? Furt dělat jedno a to samé. No, to je i život, ale přesně. Proto se mi líbí MMA. Jo, proto bych nedělal třeba, já mám hrozně rád box, ale proto mě baví víc MMA než box, protože neděláš vůbec stejně. Určitě, je tam ta zem, že jo, grappling, wrestling, to prostě kumbre. To je přesně ono. To je přesně to. Hele, já třeba taky mě baví víc box, i když jsem boxer úplně nulovej prostě, ale baví mě to víc, jenomže prostě tam není ta zem a tuto prostě, a to je taky na píču, takže prostě. Takže to je úplně stejný. Jako přesně tak. Hele, MMA to je takový vlastně jakoby multi, jak to říct, ty vole, prostě multi business prostě. No, deseti boj takovej, no, když to přirovnáš k atletice, on to říká vždycky rád André, tak... Super, hele, zásadní otázka tady pro lidi, kteří sledují, že to fitness a tak, jaký ty máš vztah celkově k tomu posilovně, k tomu fitness? No. Cvičíš hodně, protože jako ty jsi extrémně silovej. Takže... Hele, ty vole, je to v průběhu let prostě... Čau. V průběhu let se to prostě strašně změnilo, protože jak jsme se bavili v šatně, vždycky jakoby chceš prostě být nějak jako velký, třeba mít sílu, ale to si myslím, že je právě že největší problém těch fighterů, protože ty pak zbytečně díky těm svalům seš ve vyšší váhovce, tak.
nebo minimálně se zdaluješ od té své váhovky, kdyby se takový mohl být. Já jsem 170 cm super tího. No, pičovina, to je prostě ono. No. Pičovina, zbytečnost. Jo, takže já vždycky, když byl mladý, vole, tak chodil na činky sem a... Ale vole, fakt, prostě uvědomu, vole, že fakt, že jakoby na těch činkách vole, začínal víceméně každý z těch fighterů. No jo, jo. Že tam jo. Prostě... Všichni prostě začínají no, těch činkách. No. A teď prostě vidíš, že prostě... na mých videích, vole. Teď prostě vidíš, že hodně... víceméně, když už jsi jako profík, nebo když jsi na této vyšší úrovni, tak vidíš, že ty činky tam pomalu ani nezařadíš. No, nezařadíš. Toho potřebuješ to tolik trénovat, prostě. Že už se tam ani nevejde. No, že to nehledě na nemá to, vůbec prioritu. Co je třeba z mýho pohledu taky hodně, jakoby to, hodně jako kámen úrazu, ta silovka je nejnáročnější na tu regeneraci. Že? Přesně tak. Takže když si jáš silovku, tak pak druhý den vole. A to máš, hele, to máš naprosto pravdu, protože já třeba bych šel, já bych třeba šel v sobotu, bych šel silovku, ale v pondělí máme v Reindersu sparingy. No jasně. A jako ty přece nepůjdeš v sobotu, když má, na nohy, na dřepy, když pak máš nejvíc rozmrdaný nohy prostě no, v pondělí. Jasně. To je prostě úplně jako na hovno, no. Takže takhle nad tím taky přemýšlím a ve finále tam tu silovku nikam nenacpeš. No, a je to jakoby škoda, protože jako mít sílu je jakoby velký přínos, ale na druhou stranu zase ona ti ta síla moc nepadá. Ono tím, že jako se pereš prostě, furt spáruješ, tak ono se drží. Ten zápas tak prostě, přesně, tak jo, ono ti to udrží. Jo. Ale zase jsme u toho, je to prostě o té hlavě. Ty si myslíš pak, že vole slábneš, vole, že jsi vole sračka hubená. Ne, ono jako mi nezvedneš takovou činku, ale v tom boji, síle, tak, v tom boji tak, máš sílu prakticky zásadit ještě větší. No, tak, no. Jo? Nehledě na to, že hele, vem si, že jsou kluci, zápasníci, třeba tam pár jako vyloženě wrestlerů, který vůbec necvičej, typiča on přijde a volá, zatlačí, vole, 120 na bench, prostě no, nesmyslím, prostě sílu mají, i když vole v životě, jakoby, nebo vůbec jakoby se tomu cvičení jakoby nevěnujou, prostě, jo? Že, že tuhle v fůzovkách silová vytrvalost, kterou si trénuješ při těch sparingách, tak vlastně je skoro přínosnější než ty činky. No, je. No. Hlavně rozvíjíš to tělo jakoby celkově. No celkově a hlavně reálně do toho boje. Přesně. Že víš to, ty tam pak nejdeš v kleci jako izolovaně činky. No. Přesně tak. A takže jako abych to teda vole shrnul, tak prostě činky mám rád. Teďka v baráku, vole, co se víme, tak si tam dělám posilovnu, tam ani nebudu mít vole žněnky, tam budu mít prostě jenom činkárny. Jo, víš, jo, že se ráno vstanu, ale nikam nemusím jet, vole, jenom v trenkách si tam půjdu pozvedat nějaký železa, když třeba neumím před zápasem, že si budu moc dovolit být vole za tuhlej. Jo. A půjdu si na pohodičku, činky mám rád jako. Ne, ono prostě ty zase ty činky. Víš, co nejhorší, já třeba, že jo, já jsem jako malej, jsem začínal jako zápasník, že od 7 let jsem zápasil na žíněnce. Vlastně, to jsme se vlastně potkávali s Karlosem, vole, na turnajích. A potom vlastně od nějakých, já nevím, 13-14 se začal cvičit, to se vlastně zůstal. A já už třeba se dneska nedovedu představit, že bych už měl jenom cvičit, jenom třeba dělat tu kulturistiku, že bych se třeba vrátil na pory, nebo takhle. A nebo že bych měl, vole, jenom zápasit a zase necvičit. Jo, že prostě už ta kombinace, vole, už je v tobě tak zarostlá, že prostě... Jo, je. Jo. Ale nevím, jestli jsme to říkali na videu, nebo jestli jsme se o tom bavili bokem, ale mám hrozně rád, když právě, že někdo takhle procitne z těch činek jakoby k tomu MMA a vidí tu realitu, víš? Jo. Ale ne, stejně vidíš, pak stejně vidíš, že se k těm činkám jakoby rád vrátíš. No jasně, jo, ono prostě zase ti to baví, že jo, zvednout tu váhu, je to příjemný i na to, že i na to ego posraný prostě, máme ho všichni, no, vole, všechno člověk, to o tom egu, člověk se musí prostě poškádlit, že jo, prostě když zvedneš, tak je to příjemný, že jo. Každopádně každá ta pumpička, nebo každý ten člověk, co cvičí, nebo prostě tohle všechno nás jedou. Ale už si pro nás jedou, vole. Každý, kdo prostě maká v té posilovně a zkusí si sparing, že jo, filmáčku, tak okamžitě pochopí. Okamžitě vlastně pochopí, to že, ničemu, že to je no, k ničemu. No, ale to je přesně ono, jo. To taky, ale jako všel... víš co, ono je hrozně na hovno říkat, že to je prostě k ničemu. To ne. Ne všichni lidi, ale já to taky říkám. Ale to není jako, že bych ti říkal, když obrovský chlap prostě trefí, tak jako to je smrtelný, jo. No jasně, no. Ale jakoby pro nás je to, protože my oba to jakoby cítíme k tomu jakoby zápasení, ale já se vždycky snažím jakoby to pochopit ty lidi i z druhé strany, jo. Že ne všichni mají prostě jakoby cíle jako totožný, někdo prostě chce jenom být, vole, vypadat dobře, cítit se, vole, dobře, jo. A to si myslím, že je priorita, vole, většiny lidí, takže určitě, jako, takže určitě. Jako vím, že my to vnímáme tak, že z našeho pohledu to je zbytečný potom, jo. Nebo když takhle procitneš, ale hodně ale lidem, co zbytečně přijde. Ale furt je lepší, když je velký, než když je tlustý nebo hubený. Přesně prostě. Tak, aspoň, že něco dělá, prostě, víš co, aspoň, že něco dělá. No. Jo, prostě nejhorší jsou takový ty, vole, tlustý nebo, vole, vyzáblý mrtky, který prostě nedělají nic, vole. A nebo fotbalisti. Máte doma kundy. No, ty vole. Jo, jako v každém případě, jo,
co jako se ještě chtěl říct, tak to jako když jsem šel třeba do toho prvního zápasu s tím Andrádem, mm-hmm. to byl obrovský, to jsem měl nějakých 105 kilo prostě mm-hmm. a to jsem už schodil vlastně v té době. A všichni prostě, ti lidi vole, opravdu věřili tomu, že vyhraju. Což je prostě sračka. Mm-hmm. To by byla taková náhoda, takový lucky punch, vole, že prostě 1% šance maximálně. Prostě. A ten prostě Andrádek, když se spouštěl, kolik měl to od zápasu? Ale třeba 100 zápasů, vole, rozumíš? Hmm. No prostě nehratelný, prostě profík, ty velký, vole, ty on se tím živí, že on si nedělá, jo, teď poslední dobu, nebo teď už nevím, ale... Kdo ti to domluval, ten zápas? Jo, Kotelík. No a takže prostě se, já jsem jako věděl, už i tam jdeš jakoby s tu psychikou nalomenou s tím, že prostě to nemá smysl, že jo. Já to, že to všichni potom říkají takhle ty zápasníci mm-hmm. a takhle, proč do toho jdeš, proč to vzal. Jo, tak si vím, že všichni ty, naopak ty pumpičky a ty lidi si myslí, že to vyhrajou, tyhle, což jako je vidět, je to jenom o tom, že oni jakoby nemají ten reálný pohled na to věc. No jasně, ale znajte, ono jasně, to je hrozně no. o tom, jestli toho zápasníka ty lidi znají. Zpěděj, na oktagonu přivezou nějakýho zápasníka, někomu je dobrý, ale ty lidi ho neznají. Z tohohle prostředí a hnedka je na něj prostě vysoký kurz na toho týpka. A přitom to je zkušený zápasník jak svině, no, ale oni ho prostě akorát neznají. No jasně. Takže pro ně sračka prostě. To je ono. Ono, hele, v každém případě bych radil každému, aby si vyzkoušel prostě, jaký to je. Jo, postavit se do té klece. Já taky a minimálně pak aspoň budou psát nějaký rozumný komentáře, vole, na ty skurvený vole Facebooky. Přesně. Ale zároveň, přesně tak. A zároveň, aby jsme byli spravedliví, tak bych každému fighterovi, který třeba necvičí, aby si zkusil třeba dřepnout 200 kilo. Přesně, taky. Jo, prostě má každý má svoje. Hele, a sorry, že tě přerušu, ale já to říkám, vole, furt. Prostě, vole, když, já jsem říkal, vole, taky byl, vole, nasraný, když někdo řekl, vole, že tenhle sport je těžší, vole. Já říkám, že MMA je nejtěžší sport, doteď si to myslím, já, ale hele, třeba lidi, my třeba nevíme, když ty vole ty lidi běží vole maraton a nevíme, co oni zažívají vole, na tom 35. třeba už kiláku. Víš, když ušlámeš tu psychiku vole, a nezastavit. To jsou takové stavy, jo. Prostě víš co, takže já bych třeba nemohl být horolezec tvoje, já se bojím vejšek. Vůbec. Takže prostě víš co, každý umí jakoby no, něco jasně. A je něco pro ně. Každý má své, že se v kulturice zase ty diety prostě. No všechno má něco prostě. Že ten sparring, vole, to typičo. Takže jako striktně takhle něco říct, že něco jakoby sračka a něco, že nejtěžší, je prostě hrozně těžký říct. Kromě fotbalu, to je sračka. Každopádně, co se ještě chtěl říct, jo ty vole, dnes jaký ten stand-up. Já to takhle s fleku neumím, ty, aby si pokazil reputaci. Jo, mimochodem třeba já jsem si dřív ty vole bezpadl, já jsem si myslel, že normálně ty stand-upy vystřelí od boku, no to fakt nejde, vole. Hele, nejde. Nejde to, nemyslíš. Ne, aby to fungovalo, to nemyslíš, vole. Je, já si píšu ty stand-upy a jako... Z fleku, tyhle, to bys musel být úplně nějaký. Já si to zkoušel, jsem je natáčel. A nedáš to. Počkej, ale jsem se před těma taky vystoupeníma, jako už no, s těma sepsanýma věcma no, normálně natáčel a musíš, jasně, protože musíš. Víš prostě, hele, ono už normálně... Jenom, už jenom ta gestikulace, vole, ale, celkově. Ale to je přesně ono, proč já to neumím. Aby si reálně viděl sám sebe. No, to je přesně, proč já to neumím dělat z fleku, protože řekneš nějakou frázi vtipnou. Jasně. A už jenom ten timing toho, jak řekneš ty slova, z toho buď to udělá průměrnou větu, nebo vtipnou větu. Přesně tak. Proto takhle nenaladěnej, když řekneš obsahově něco stejně, tak to bude úplně na hovno. Ale ten timing, vole, to je velký klíč tam. No, je. Tam prostě, a je právě, že ty, vole, odpauzuješ. No. Prostě, vole. Takže nahrávat se vůbec jako není špatný. Jako. Pak to právě, že na tom vidíš, že tam je třeba takový hluchý moment, nebo že to říkáš zbytečně rychle, že jsi tomu mohl dát na čas, takže jako to natáčení mi nepřijde jako vůbec špatný. Tak vlastně to bylo. Čau. Ahoj. Každopádně, co jsme vlastně říkali už několikrát, prostě mě v konečném výsledku na těch všech videích vole nejvíc baví prostě bavit lidi. Hele, a hlavně lidi to zajímá. Hele, já ti řeknu. Úplně upřímně. Já když tam vede nějaký vtipný video, tak to teďka mělo třeba, já nevím, 250 000 views. Aha. A když tam káočko, což je v mých očích vole milionkrát jako důležitější, jasně. Tak to má třeba 20 000. Jasně. A prostě lidi ve finále si myslí, že je zajímají ty káočka, no, ale ve finále je zajímají jenom píčoviny, prostě se pobaví. Já jako jsem prostě, se tu tím nejvíc poučil, kámoš mi udělal účet na TikToku. Aha. A tam to přesně vidíš. Aha. Uděláš nějakou píčovinu, sračku, zahlásíš něco, básničku, nesmysl, vole. A má to raketu. Pak tam dáš něco z tréninku, nebo co si myslíš, že je přínosnýho a každý to má v píči. A nic prostě. Jo.
v konečném výsledku takhle je to vlastně jako na všech těch sítích, prostě ty lidi se chtějí bavit. Jo, takže ono... Máš naprosto pravdu, funguje. Lidi se chtějí bavit, protože doba je skurvená. Oni jsou taky skurvený, vole, prostě. Jo, no. A potřebuju prostě nějakou mentální pstruhu, pstruhu, ty pičo. Pstruhu, no. Mentální pstruhu, mentální pstruhu, která nějakým způsobem, vole, odreaguje a nějakým způsobem se jakoby od něco, vole. Odreaguje. Jo. Na hajzlu. Jo. To je nejlepší, vole, kolikrát ty, vole, se úplně zamotáš, vole, a řekneš úplný hovno. Takže je lepší se nahrávat. A pak mít ještě dobrýho stříhače. No. Takže my jsme v prdeli, jo, teda. OK. Tak, do jaké nejnebezpečnější situace jsi se na ulici dostal osobně? Na ulici? Tak... Já myslím třeba, když třeba jela tramvaj, vole, že si ty těsně... Já myslím přímo na ulici, jakože... Ne, tak vzhledem k tomu, že jsme se bavili o tom, že prostě to Král Severu nemám náhodou, že to je ve spojitosti s tím Libercem, takže v Liberci se ani neukážu představit, že by se mi něco stalo, nebo že by tam byl někde si nějaký konflikt na ulici, tam prostě je to pro mě tak domácí prostředí, že tohle ani nehrozí, ale třeba v LA jsem jednou... Nebyl jsem tam na soustředku výjimečně, byl jsem tam prostě na dovolený a za downtownem hnedka v LA, myslím, že si jenom na východ, začínají ty horší čtvrti. Jo, jo, jo. A já samozřejmě se všude jakoby rád proběhnu, když to je 10-15 minut běhu, tak se tam proběhnu a to ty taky, viď? Rád běháš. Jo, no, velmi rád. No. Pravidelně často. No, takže jsem se do toho gymu proběhl, odtrénuju, ani jsem si nevšímal moc okolí, nebo co tam je za lidi. No. Běžím zpátky a začalo se stmívat a běžím si normálně pohodičku, že jo, s baťohem na zádech a teď 4 kola, ne, kolem mě začaly kroužit. A ty týpci si ještě začali pískat. Takový to, jak v tom filmu, než tě prostě sejmou, tak... A kroužili kolem mě dokola. Třeba 200 metrů, ne? No. Bylo nejdelších 200 metrů v mém životě, ti říkám. Ty pičo. A odjeli pak vůbec nic, jako... Ale ten pocit, víš, co to je jako nepříjemný. Kámo, to je hrozně, že tam jako zmizíš, vole, a nic, vole, prostě. No. Nikdo tě nenajde, takže prostě. To je jako takový jediný moment, jinak jako úplně všechno maximálně na klid. Já se snažím... Takže na konci sil a stejně byly sprinty, vole. Stejně byly sprinty, no. Ale víš co, třeba je zavolal trenér, vole, stělocvičný, ať máknu prostě, víš co. Jo. Ale hele, já razím to, já se samozřejmě žádnému konfliktu nevyhejbám, ale určitě ho nevyhledávám. Hmm. A rozumnej, vole, člověk prostě má radši víc svoje přátel než nepřátel, vole. Že mít hodně nepřátel a dělat si konflikty zbytečně vyústí v to, vole, že prostě. Stres prostě, musíš, seš pak vycukaný. Na druhou stranu, já nevím, jestli to máš taky tak, ale já když jsem byl mladý, tak jsem byl hodný zmrt. Já jsem dělal jako velký prasárny, vole. Když se furt rval, provokace, prostě já dělal fakt jako, já byl fakt zmrt. No, ale to bylo, dejme tomu, do těch 20, vole. No, tak jo, pak tak ještě, to jsi volen mladý. Jo, ale fakt říkám, když jsme byli hodně mladý, tak jsme dělali fakt jako zvěřinec. A to se nepočítá, já myslím fakt, když už jsi dospělý chlap, máš rozum, vole, prostě. Jo, no tak jasný. Neděláš si prostě zlé, protože ne, přesně jsme se o tom bavili, já holku čekám, ty máš holky dvě. No. A prostě představa, že bys jako s někým měl konflikt a už jenom ta možnost, že ten člověk, vole, by si to mohl, vole, vybít na těch dětech, vole. To se prostě. Ti pak přeci, vole, klidně nespí. Ale tu to bylo kolikrát u mě jako velká brzda, víš, kolikrát Aha. fakt se chceš do něčeho pustit, jo, fakt toto, a pak se chceš ty píčo, prostě mám děti. To je právě možná proč ty věci, no, ale tam jakoby jde o to, samozřejmě, jde o to dítě. A pak samozřejmě, co z čeho se bojí mít ty svoji reakce potom, jo? Protože když někdo šáje na děti, tak no, to je ono právě. Prostě zabíjíš. No, právě zabíjíš. No. Je to, hele, já si myslím, je to i v MMA. Prostě přemýšlet zbytečně moc dopředu nad věcma, jakoby, co se stejně nestanou, je jakoby špatně. Ale zase na druhé straně, být úplně na druhé straně toho spektra a být úplně diliňák a nic si neuvědomovat, je taky blbý. Prostě. Jo. Protože nějaký ty ten pičo, střed... to si řekl úplně výborně. Že já třeba mám strašně často, vole, takovej ten pocit, že si přehráváš situaci strašně moc dopředu. Nemůžeš se toho zbavit. Úplně mě to úplně, vole, hluda jako král. Hele, je někde, a to je psycho, jak je někde citát, ty vole, nevím od koho, je to starý, vole, ze starého Říma nebo z něčeho, že myšlenky jsou kolikrát mnohem větší utrpení než realita. Jo. Takže dám příklad. Ty jdeš třeba
vole, na zápas a říkáš si, no, on mě vypne, vole, po spodku dostanu bradu, vole, ve finále vyhraješ kávočkem, vole, ale, no. Ale ty věci, nad kterými si přemýšlel, ty různý scénáře. Jdeš po spodku, já to bude co připomínat, ale to jsem rád, že jsi to dneska řekl, jo, potom, jo. Potom si to spadím. No, ale jo, ale víš, ty scénáře jsou v finále stokrát horší než ta realita, no, jasně, no. Takže lepší je prostě nad těma věcma jako nepřemýšlet. No. Zase je dobrý, no, jasně, no. Zase je dobrý, ale ten scénář se aspoň jednou projít, protože pak jsi připravený na leco zvolit. Ne, to jsou ty vizualizace, to je prostě, si lehneš třeba, oni to dělají ty mentální koučové, já jsem teda k žádnému nechodím, ale vím, že se to dělá, lehneš si a představíš si nejlepší scénář třeba toho boje. Lehneš si, zavřeš oči a představíš si nejhorší scénář toho boje. A musíš být připravený na obojí, protože víš co, ono prostě pak dostaneš granát nebo něco, jsi nahulenej a ve finále ten největší jakoby, co ti to, ten největší jakoby mínus toho je, že ty nevíš, jak v té situaci reagovat. Jo. Ono nejde ani o tu bombu, ale ono jde o to, že tě to zaskočí a třeba vteřinu nad tím přemýšlíš. No, takže těma vizualizacema už to jakoby trošku eliminuješ. Jakoby. Jasně, tak. Ale to se říká, hodně, že všichni ty nejlepší trenéři a takhle, vždycky ten zápas je prostě vizualizovat. Přesně tak. Jo, prostě představit si ho tak, jak chceš, aby probíhal prostě. A nějaký způsob si to nasadit do hlavy a samozřejmě, když to potom začne vycházet, anebo když to vyjde, tak je to super, že jo? No. Ale myslím si, že to je jakoby nejtěžší ze všeho, ta vizualizace těch zápasů. Ale přesně to o tom, že víš, že ta vizualizace může být dobrá, že může být přínosná, ale stejně, abych radši šel pospárovat, než kdyby ti někdo řekl, hele, ty když se tady lehneš na hodinu a budeš nad tím jenom přemýšlet, tak to bude mít stejný jako benefit. Jasné. Ale ty řekneš, co to prostě, ahoj, čau. Ale ty prostě stejně si řekneš, vole, co to meleš, vole, já si jdu, vole, zaspárovat. No. Ale přitom, jakoby víš co, ten fyzický jakoby výdej stejně většinou převažuje. No. Ne, určitě. No, jinak, co jsme se tady bavili vlastně všakně, tak v konečném výsledku je nejdůležitější vyzkoušet si co nejvíc různých sparingů. Přesně, sparingů a jezdit ven. Jo. Já ani ven už tolik podle mě jezdit nemusím, sice měl bych určitě jezdit víc ven, ale my v tom Reindersu už tam máme tak širokou základnu a tolik kluků, že pomalu nikam nemusíme jezdit, no, není to úplně nutné. Samozřejmě čas od času to nutný je, ale ne furt, no. Ale myslíš si taky to, co ostatní, nebo spousta ostatních, že venku je to MMA na mnohem vyšší úrovni? Nemyslím ani náhodou. Já jezdím, teďka byl covid, za prvý vole ten barák, za druhý to dítě. Tak počkáme, až odjede. Jsem přestal. Jo. Že, hele, zapadlo nakonec rozhovoru, vole, je mrak. Za prvý ten barák, za druhý to dítě, takže teď do Ameriky nebyl úplně jakoby čas letět, ale jak jsem tam jezdil pravidelně a doufám, že zase budu jezdit pravidelně, natáčíme, Regu, tak tam prostě přijedeš a já to říkám furt, ty lidi tam jsou třeba mnohem lepší než já, když to vezmeš kolem dokola, ale v nějakých disciplínách, prostě třeba v kickboxu, v boxu, jsem tam kolikrát lepší než vole 80-90% lidí. Takže si prostě myslím, že důležitý je uvědomit si, co ti jde, respektive co nám tady v Čechách jakoby jde. No a tím nejlíp přijdeš tím, že střídáš ty sparingy. No, že střídáš ty sparingy, ale že přesně přijedeš tam. A teď si myslím, že David Kozma si hrozně, že mu to hrozně pomůže na psychiku. Jak porazil teďka toho Apola, protože ty tam přijedeš do té Ameriky nebo máš zápas s někým, vole, kdo byl v UFCčku a myslíš si, že to jsou prostě, vole, bozy, že to jsou nepřekonatelní úplně zápasníci. A ty tam prostě přijedeš a zjistíš, že se dají taky trefit. Jo. A tohle je ten extrémní jakoby, ten bonus toho, že i ten David teďka porazil toho Apola, tak vidíš, že ty lidi se dají úplně ne v klidu, byl to brutálně těžký zápas, ale dají se porazit prostě. No, jasně. A to si tam taky uvědomíš. Hele, a kdyby, vole, kdyby bylo v Čechách, jak říkají ty lidi v Čechách, to MMA na špatný úrovni, tak není Jirka Procházka tam, kde prostě je? Jasně, no. Souhlasím. Takže jako takhle to vidím, jde jenom přesně, ale jak říká ten Jirka, jde o to najít si tu svoji cestu. Ono prostě strašně důležité je přesně, jak říkáš, jo, prostě projít si tím sparingem s těma dobrýma, nebo nejlepšíma, že jo, že pak, aby člověk jakoby začal chápat, že furt jsou to prostě jenom lidi. Tak, není to stroj, prostě to je to jenom člověk a bradu máme prostě všichni stejnou. Přesně, že? Tak. Když si trefíš, tak jde srát prostě každej. Já třeba zase zpětná vazba, že teďko toho sparingu, prostě mně se líbí, když po fakt si můžeš zasparovat, že jo, s těma nejlepšíma, jako seš ty, že jo, a další. A jo, něco si tam občas povede, jo, tak prostě
je to, za první je to příjemný, za druhý je to škola a za druhý si fakt uvědomuješ prostě, jo, jakoby získáváš tu sebereflexi. No, prostě. To je ono, no. Jo. Ale hele, ta sebereflexe, to je taky hrozně důležitá věc, protože víš co, táhle jsme zpátky u toho fitka. Když chodíš prostě do fitka a nemáš se s kým podobná, bojuješ jenom sám se sebou, jakoby. Jo. Tak je to zkreslený, tak je to prostě všechno iluze. Přesně. Jo, takže ten mít ten sparring a toho parťáka je extrémně důležitá věc. Zároveň, vole, potom je dobrý, když dostaneš klepec, tak řekneš ti píčo, prostě je to špatný. A musím prostě zamakat. Potřebuji zabrat prostě. To je ono, to je přesně ono. Ideálně ještě, když prostě vidíš sám sebe reálně a rovnou i vidíš, kde jsi udělal chybu, jo, a jsi schopný prostě s tím pracovat, jo. Jo, nejhorší jsou potom takový typy, kteří řeknou, hele, nebo jo, příklad zase, frér, vole, MMA, že jo, začne makat tuto, přijde první zápas, prohrá, vole, druhý zápas taky prohrá, třeba jenom tím, že má třeba blbý soupeře. A ono to zlomí a prostě vysere se na to. A to jako ze vším prostě, jo, připraví se v kulturistě na závody prostě, jo, a nepovede se, prohraje to, tak na to vysere se prostě. Jo, tuto je taky, vole, strašně na píču, že prostě ty lidi v dnešní době se strašně lehko lámou prostě. No a lehko se lámou a hlavně proto, že chtějí všechno hned, vole, a všechno zadarmo. To je totiž ono, víš? To je totiž ono. Já neříkám, že jsem nějaký úplně oldschoolák nebo něco takového, ale už mi to přijde, že dneska, jak je všechno hrozně rychle dostupný, tak ty lidi to očekávají takový úspěch. A ono hodně úspěšných lidí jakoby je úspěšných, vole, ze dne na den. Ale furt ta cestička nějaká, vole, nějaký ten progres postupně výsledku, nejdůležitější. Že jo, historie, vole, samozřejmě nejvíc mluví o tom, nebo nejjasnějš mluví o tom, že právě ty úplně nejúspěšnější jsou ty, kteří prostě šli ten krůšek po krůčku, vole, a byli v hovnech a šli znova nahoru a tak dále. Souhlasím. Jo, protože takový ty, co vylítnou, tak potom většinou zase spadnou a nejsou schopní se vydrápat zpátky. Přesně tak, prostě. Přesně tak. Každopádně, co je důležité říct, když se vám někdy něco posere, tak ta cesta zpátky je mnohem jednodušší než ta první cesta nahoru. Přesně tak. Protože už jsi s tím jednou prošel a víš prostě, o čem to je, takže ty byče jsou moudrá. To jsme tady ty vole. Budeme začínat nějaký intelektuální pořady, budeme natáčet. Vole. To bych nerad teda. My jsme vám to neřekli, my chceme být motivační blogeři, víš co? Ty král, psát kámo, citáty a... To bylo super. Hele, já to úplně extrémně nesnáším, ty jo, to já právě taky, no. Takže jako... Jo, a ještě jaký ty psaný prostě, víš co, já nevím, ty vole... Já nevím. Já nechci jmenovat nějaký stránky, ale pár jich hlavy mám, jo, vole. Jo. Ne, ty motivační citáty, vole, prostě to je... Když už... Jakoby motivační citáty, tak jediný, který jako uznávám, nebo prostě přečteš si ho a zamyslíš se nad ním, když to řekne nějaká osobnost. Prostě. Tak, protože víš, že to je jeho zkušenost. Jako prostě. Dobrý, to je prázdný. Třeba, ty vole, co, hele, třeba víš, co mi přišlo, bylo jako nejgeniálnější a jako nejzajímavější ty citáty od Dalai Lámy, člověče. Ten měl úplně výborný, vole. A nebyl moc měkký na to Dalai Láma? No, ale měl pravdu. Byl nějaký nebo ne, řekni vole. Řekni nějaký třeba. Já si to nepamatuji ani jeden, vole. Třeba, já nevím, ty vole. Počkej, ale teď si to vymyslíš, že to nebude Dalai Lama. Že Fetuj umřeš, vole. Ty vole. Ten je dobrý, na, vole. Já tím se musí hodně dlouho přemýšlet, ty vole. Jako. Ale mě fakt žádný nenapadne, no. Ale říkám prostě ty od těch osobností, protože víš, co tam vždycky víš, že... to jsem lek. Už jsme dlouho venku, vole. Už mám kurvu po sparingu, zase jsem lek. No. Když jsem tam udělal ty kretery při těch sparingu, jak si to vlastně nohama, vole. Jo, ježiš, to tam musíme dát, ale ty, já jsem ani takovou reakci ještě nečekal, ty vole. Já úplně myslím, že tam pošleš nějaký high kick, ty vole. No, ty vole. No, co jim říct závěrem, ty vole. Moudrá, na ty se zase vyserem. Jaký doporučení? Doporučení jsme taky řekli dost, ty vole, Mirek. Čau, čau. Čus. Čau, pojďte. Čest. Makáš? Jo, já jdu na brazilský. A kdo tam vede? Jarda. Jakej? Voltášek. Jo, fakt jo. Jo, vidíme se teďka. Vždycky, ty vole. A na tréninky doma na velký chodíš? Ale já mám natrženou manžetu, takže teďka to. Chodím jen na techniky. Na hovno. Škoda. Čus. Musíš se rehabilitovat, čau. Jo. Ahoj. Musel jsem říct svoji hlášku, musí jít sypat. No ty vole, vidíš, teď jsme nahrál. Doping a MMA. No zase jsme se o tom bavili v šatně, já prostě... No. Já prostě, ať si každý se svým jakoby tělem, vole, dělá co chce, ale já to vnímám tak, ale že... Ale když to dopingem přepálíš, dopadneš jako já bez pízy, vole.
Jseš moc velký už prostě. No. Ale já jakoby, ať si každý dělá, co chce, ať si mají klidně, vole, přesně, ať jsou velký, ať si mají svaly, ale jak jsem ti říkal, mě prostě, vole, sere, když vidím, vole, lidi, že mají nějakou psychiku, jak jsem ti říkal já, jak kdyby jsme, vole, byli ve středověku, tak já jsem úplně stejný člověk, vole, občas, vole, bych šel do války s celým světem, vole, že bych, vole, se šel poštípat úplně do sraček, non-stop, třeba 3 dny v kuse, a pak mám prostě období 5 dní, vole, že se mi chce jít doma, nic se mi nechce dělat, a vím, že to jsem prostě já, ale za to, když máš, vole, nějakou sypku, vole, nějaký testák nebo něco, tak ti to, mně nejde o ty svaly, ale nakopne ti to tu palici. A udělá to změna té psychiky, mě sere, jakoby, že ty lidi toho využívají k té změně té psychiky. Já, když prohraju, že jsem neměl den, tak vím, že jsem to byl, vole, prostě já. Jo, tohle je jediný, to, takže já nechci dělat, vole, žádný závěry, vole, jestli to je dobrý, vole, špatný, tohle je prostě jediná věc, vole, co jo, mě na tom se, jo, úplně jako upřímně. Ale já třeba říkal, já se ze zkušenosti vím, že já naopak kolikrát bývám mnohem horší, vole, prostě větší zmrt a tuto a víc agresivní, když jsem čistý. Ale takže víš, proč máš rozházený? Jo, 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 no, protože, a to je přesně ono, proč já do ničeho se jakoby vůbec bych teďka ani nepouštěl, protože jde o to, že se cítíš nějak, jsi se sebou spokojený, a mě by hrozně staralo to, že si tu svoji jakoby hladinu rozházet. Jo, no jasně. To je stejný, to je ale tuto je strašná chyba spousta těch dnešních sypačů, že jak oni si ještě navíc neumí, tak si to tak rozhasí to tělo, ty hormony, vole, že pak jako se z toho pomalu nemůžu dostat. Ale to je stejný důvod, tahle rovnováha, je třeba stejný důvod i proč prostě jakoby neberu drogy. Já nejsem, vole, žádný, vole, že bych byl, vole, úplně, vole, striktně proti tomu, vole, že, vole, někdo, kdo bere drogy, je, vole, mrtka, vole, já jsem, vole, ten dobrý. Jde o to, že zase máš, vole, prostě, ať už se bavíme o testosteronu, nebo o dopaminu, nebo prostě o těch jiných prostě látkách, vole, nebo o těch prostě, co ti produkuje mozek. Podívej se na ty rokový hvězdy, to jsou prostě frajeři, teďka nějak páchají ty sebevraždy občas. Hmm. Oni prostě ty drogy jedou tak dlouho, až si prostě ty receptory úplně skurvějí. No jasně. Mají tak rozházenou tu hladinu, že prostě půl roku můžou dělat cokoliv a nemají pak radost z ničeho. No jasně. To jsou přesně ty věci, ať u toho nebo u toho, se bojím, že bych si to rozházel. Hele, u drog, hele, já když jsem měl, to je, vole, pár let zpátky, když jsem měl fakt trošku problém, nebo trošku, měl jsem problém s pedingem, a tak přesně tuto je to na tom to nejhorší, že ono, přestaneš mít radost, vole, z čehokoliv. To je ono. Tam máš radost, když máš ten pitlík, vole, když se nastřelit. Ale jako abys měl radost, já nevím, ty, vole, z dárku, z píčovin, no, no, vole, no, že si můžeš být s dětma, nemáš, ty, vole, tak si to je hrozný. Tak si představ, jaký bomby jedou ty lidi třeba v tom Hollywoodu. No jasně, no. A pak prostě půl roku se nemůžou nastartovat k ničemu. No, jasně, no. Oni si koupí 3 auta, vole, 3x Ferrari a nemají radost prostě. No jasně, no. To je ten důvod, prostě ta rovnováha, já se snažím ve všem držet tu rovnováhu, no, takže prostě jasně. Nechci. Ne, tu to jako potvrzuju, protože jsem si tě sám prošel, takže, vole, vím, o čem to je. A tuto je jako, to je na tom asi ze všeho to nejhorší, protože pak, že s tím souvisí deprese, vole, a další tak, sračky, tak, protože tak. Prostě ty neumíš, vole, neumíš prostě mít radost, a to je hrozný, ty pičo, no? Když prostě nemáš ničeho radost, ne, to je strašný, hrozný. To je strašný, a nedím se, že ty lidi pak páchají sebevraždu. No jasně, no. Každopádně v dnešní době, ty, vole, už to skoro občanská povinnost páchat sebevraždu, ty, vole. Zvlášť po covidu, ty, vole, když máš, vole, restauraci. No, ty krávo. To je strašný, to ty lidi, ty, vole, fakt. Ale no, ty, vole, a teď si vem, že, vole, na podzim, vole, na podzim se může stát, že bude repete. Ty, vole, teďka všude po celém světě je repete. Hm? Jako to, jestli přijde, tak asi budu fakt zlej, no. Protože ne, je to těžký. Už půjdu asi proti, protože. A, no a počkej, jako jo, ale přesně, ty lidi už půjdu proti, protože na poprvý seš toho vyplesklej, ale je to prostě nebezpečná, vole, nemoc, vole. Jasně. Na podruhý už je druhá vlna, už to nejsi tak vyplesklej, ale uvědomuješ si prostě, že to musíš dodržovat, jasně, aby se to nerozjelo. Jasně. Ale na potřetí, už i ty lidi, co byli slušní na začátku, tak už je to sere prostě. Ale já ti řeknu jednoduchý princip. Mě na tom sere to, že mě covid jako takovej absolutně neohrožuje. Mm-hmm. Já ho měl 2x, nebylo mi absolutně nic, nehledě na to, že jsem očkovaný. Mm-hmm. Jo, takže prostě mě to absolutně nesere. Jo, takže já sám sebe chránit nechci, já chci fungovat. To, že někdo samozřejmě je ohrožený, má prostě nějaký zdravotní rizika, nějaký problémy zdravotní a tak dále, tak ten člověk by měl nějakým způsobem se chránit. Ale proč mě nutí vlastně v uvozovkách sám sebe chránit, když nechci a nemám k tomu důvod? To je prostě ten největší, ta největší sračka. No to je to největší, to dilema. To je prostě to největší zlo. No, no. Prostě já chci fungovat, já se
samozřejmě budu vždycky brát ohledy na ty, kteří jsou ohrožený, protože jo, nebudeš je vystavovat. Nechceš někoho prostě jasně, stejnou. Takže vole, prostě, když do krámu vezmu si roušku, tu to je jasný, ale přece do toho fitka přece jdou lidi, kteří jsou na tom stejně jako já, kteří se nechtějí chránit, že nemají důvod, nebo prostě jo, do toho krámu jinýho a tak dále. Prostě mezi ty lidi, prostě do té společnosti chodí lidi, kteří se nechtějí chránit, kteří k tomu třeba jako já stejně nemají důvod, tak proč tuhle ty lidi by měli být bytí na tom? Přesně tak. To je prostě ten největší paradox, který, vole, absolutně nedává smysl a to je to, co nás tady žene do toho největšího průsadu, protože jako jestli přijde další vlna ty píčo, tak máme všichni velký problém prostě. A hlavně už to ty lidi nebudou respektovat, ty nařízení. No já doufám, no, na druhou stranu. No jestli. Já prostě v to doufám, protože jestli ty lidi se nechají znova zavřít, ty píčo, tak tady ale chcípne hlavy všichni. No. To už položí, si vem, kolik to položilo lidí teďka a kolik to položí lidí potom. No. Si vem, že 40% vole podnikatelů mělo vole zrušenou nebo pozastavenou živnost. To je prostě si píče, to je skoro půlka prostě. No, a když to zopakuje, tak na to ještě. A teď je nejhorší, že stát už nebude mít na ty kompenzace. Že? No. A už teďka jsou zadlužený. Já to teda nějak moc nesleduju, ale už se řeší no, ten státní dluh. Je jednou tak vysoký státní schodek, že jo, než byl před covidem. Vole. Což jako není prdel. No nic, nebudeme tady vole. Jsme to udělali politický pořad, intelektuálně politický pořad jsme z toho udělali. Václava Moravce. Takže lidi, mějte se, trénujte. Makejte. Prostě je jedno, jak trénuješ, hlavně, že trénuješ. Jedno, jestli jsi být velký, nebo vole dobrý fighter, nebo být cokoliv. Prostě drž se svého kopita, to je jaký důležitý. Na druhou stranu pro objektivitu je dobrý si vyzkoušet všechno. Jo. Aspoň minimálně vyzkoušet a pak teprve kecat, vole. No a... Co se rozloučíme, no? Zdar. Užívejte.